jsme teď bychom se mohli někam vydat, ale teď vám ukážu, co jsem udělal. Vidíte ty lidi? Je to mutrapka, dneska se budeme snažit najít nějaké diamanty. Ta mobtrapka není docela funkční. Je taková poloviční, jak kdyby. Takže jdeme pro věci a zkusíme najít nějaké dia. Kdybyste říkali, kdybyste nevěděli, kde jsem vzal tolik, kdyby těch TNTček, tak to jsem vzal z Nedru, teda z těch pyramid. A hodně jsme s bráchou hledali ty jak kdyby na to tradování. Tady vidíte, že jsem byl v té pyramidě a tam se našel diamond a tak. Dřevo, 3 jabka jsem získal v té hoře. Takže si jenom vezmu dřevo a můžeme jít na těžení. Tady jsem si udělal takovou chodbu novou. Je docela účinná. Teď v ní asi nejvíc chodím, protože inčí nemám a no, mám tam ještě, jak jsme šli ty rovně, ale to je trojbloková. Vede až dolů, jak kdyby na 11. Tam jsme koupali Ruda na jednu stranu, já na druhou a snažili jsme najít dia. Já jsem našel diamanty a Ruda, on našel zlato a hráli jsme spolu. Tak počkejte. Natáčíme dál. Teď půjdeme, počkejte. Takže jsem do téhle trojblokové. Zkusíme najít nějaké dia. No, teď si dám challenge, že do 2 videí musím najít 20 diamantů. Takže dneska třeba najdeme 10, 7, nějak tak. Příště najdeme kolik? Je tam klíče. Nepřijdu. Jdeme do mě. Takhle. Tady už jsem chvíli bridge minoval. Moc jsem dlouho nehrál. O Vánocích, takže teď to zkusíme vynahradit. Zkusíme najít nějaké diamondy. A kdybychom žádné nenašli, tak je to hodně špatné. A jak budeme hledat ty diamanty, tak zkusíme nějaké tady je hrozně moc grapeů, ale už je tady postavit, nejde spát. Jako třeba tady. Takhle. Ještě jednou, tak.
vám dám malý. Budeme muset ještě si doladit ty věci, třeba když budeme chtět dělat timelapsy. Já v tom nejsem moc zkušený, ale kámoš mi to buď sestříhá nebo poradí. A buď to uděláme nebo ne. Ale když budeme těžit, tak nás toto video zkusit dát timelapse na tohle. A bude to lepší. Příští díle budeme těžit, nebo se třídit čestky, protože budeme mít hodný bordel v čestkách a zkusíme najít buď nějaký těch 20 děl, nebo co? Nevím. Já jsem našel takhle. Teď musím osvítit, tady bych si pomoct. Ne. Slyším rejk. Takže jako... A kdybyste nevěděli, mám ponechaný inventář, protože nejsem pořád v tom takový burec, který by to zvládl bez ponechání inventáře, takže nechám si ponechaný inventář. A když tak, až se polepším, budu mít mnohem víc věcí na toho, i kdyby na udělání věcí a tak to můžeme, tak můžeme si to oddělat, to keep inventory. Teď jdeme kopat. To videjko budu mít zhruba 20 minut. Gravel, no. Tady půjdeme asi další gravel. Vidím, všude nacházíme gravel. Dobré, tady už není. Tady to zkusíme takhle vzít. Hodně jeskyně. Ne, není. Škoda, jenom voda. Lidi, to je láva na zlato, no. Diamanty. Teď my jsme našli diamanty. Já tady prozkoumám ještě. Radši. Svítím. Co tady nějaký dodám, kam vzpomínal. Nebo dva. Takže jsme našli dva nebo kolik? 3. 3 dia. To je dobré, lepší než nic, takže uděláme si torče. Ale máme 3 diamanty zatím. Není to moc, ale pořád lepší než nic. Takže jdeme hledat. Tady je zlato, to nepotřebuju. Potřebuji dia. Nejvíce nachází dia na 11 u lávy. Tam nejsou dia. Vytěžíme to zlato. Lepší než nic. Ale nevíte si, že tak rychle najdu diamanty jako. Tam nic není. Tam nahoře nepotřebuji, ale jako máme hodně věcí, takže je to dobrý. Jenom si udělám zase takhle terčky. Si došli si vystavit.
Diastudio. Ale Diastudio, to je poslušné. Jsem velmi rád, že jsme našli tady dia. Tady jde vypadat. Kdo byla ta láva? No tak jdeme. Tam to potřebuju. Vypotřebuju se nám nějaké koupáče. Něco nevadí. Ještě jsem tady moc v této nové, v této nové hře, kdyby v tomhle světě jsem nenašel takhle Bridge Mine diamanty. Buď jsem to našel hodně u diamantů u lavy, anebo jednou jsem našel Bridge Mine 7. Mám jinak 21 dia. Je to úplně v pohodě. Jdeme dál přes tu lavu, kterou jsem říkal před chvilkou, že to bude. Nevadí. Jdeme sem. Shit. No a potom si uděláme další krumpáček. Jdeme dál těžit. Mám jeden fíkl, že je s pistnem, s kompostrem a s páčkou. Že když to dáš do ty si sedneš do kompostru, potom si dáš na sebe pistn a zmáčkneš páčku. Můžeš vidět, jak kdyby do země, ale bude ti to vypadat. Takže to je mega. Je to hodně dobré.